hodně rozhodně. No. Ona mu to najde s tím hřbem. Ne, tuto je bliz zrovna. Teďka tuto je to losina. Honzík má. Cože? Honzík má losinu, Peťka taky. Pak skoro všichni. A blic je těžký. Co? A blic je těžký. Ne, tak nějak váží stejně, podle toho je, ho chceš mít, jestli těžký nebo lehký. Kde je z vás alergický na včely? Na včely? Na včelí píchnutí. Já ne. Ty zrovna tady jedno lítá. A myslím, že divoké. Že to čere, takový jinak zbarvený. No, oni jsou takový hnědý hodně. Jo. Takový do červená, až do takový oranžový. Hromada nehoda. Kluci, budete chtít ještě něco k pití? Já nevím. Ty jsi přece říkal, že máš žízeň. Kdo? Dobře. No, tak jděte za mojí babi. Dobře říkal jenom, že máš žízeň. Já ne. Štěpy, Cože? Štěpy. Když tak zajdi za mojí babi. Ať ti naleje pití. Počko, a jaký je rozdíl mezi těma závodama? Dvouma. Žádný, tak moc. Krát oni jezdí opačně. A hodně často. A Honziku? A hodně často tady bouraj. Ne. A teďka, pokaždý teďka, jak projel, tak skočil a vždycky skončil někde tamhle. Jinak ne, jinak jsem to dražil lepší. Honzí? Ty jsi říkala, že kdo si chce vyzkoušet svoje auto, ale já nevím, kdy ty jsou furt závody. Co? Že já nevím, kdy si máme vyzkoušet to svoje auto, když jsou furt závody. Já vím, tak si řekne Strejdovi, že třeba něco se musí říct, třeba mému Strejdovi, když to třeba chceme vyzkoušet, že si to třeba vyzkoušet nebo tak. Chvilku, takže chvilku nebudou. No, a stejně
Kluci, když byste počkali, třeba do 1 tady byli, tak on by byl v oběd a oni by no. Ale my máme dneska v obědu busty. Co? Že máme v obědu busty. No, my zase maso. A nebo můžeme mít pár. To je taky možné. Závěr. Budete si ho chtít vyzkoušet. Já vám ho dám až po závodě, jo? Si pojedeme jeden závod. Jako tady ještě budete asi. Bo ještě pak pojedou více. Tak já bych vám ho počela. Pak po závodě, protože ono... No, protože by se měla trochu vybitou baterku, aby se dostat vybila celá. Abych nenačínala novou. Kdyby potom tam měli závody, tak by už Šťopy? Šťopy, chceš něco k pití? Už ne? Pití za babi. Bo... Můžu, a tohle co máš výš. Navíc tohle je dobrý místo. Vidíš půlku dráhy. Víc. Nebo může úplně ze stromu, ale tomu... Aby se ten mobil trochu rozplákal.